Pokud řeknu tvoji oblíbenou barvu, končíš. Zkus přežít až do konce. Jako první hádám, že tvoje oblíbená barva je šedá. Jestli mám pravdu, si venku. Podle mě máš radši růžovou. Jestli je tvoje oblíbená barva růžová, musíš dát i hned like. Jestliže miluješ oranžovou, končíš. Musíš dát i hned odběr, pokud tvoje oblíbená barva je žlutá. Jestli máš rád fialovou, jsi venku. Jestli jsi ještě stále ve hře, tak musíš kliknout na tlačítko odebírat malíčkem. Slyšel jsem, že to nedokážeš. Jako další hádám, že tvoje oblíbená barva je bílá. Pokud je tvoje oblíbená barva bílá, končíš. Musíš dát like, pokud je tvoje oblíbená barva černá. Lížu tě, pokud je tvoje oblíbená barva červená. Teď tě už nebudu šetřit. Jestliže je tvoje oblíbená barva zelená, jsi venku. Jenom 1% lidí dokáže napsat do komentáře stejnou barvu jako ostatní. Dokážeš to? Tak, a teď to už určitě uhodnu. Pokud miluješ modrou, končíš.